Takže ahoj lidi, dneska bychom si zahráli Roblox. Doufám, že nám to půjde, ale uvidíme, ale jdeme na to. Tak jo, takže jsme modlí. Nemáme moc velký prostor, ale to je jedno. A aspoň tady můžeme si tady tomu zelenému území. Ne, to nesmí dát. Ne. Do pčic. No. A satla. No, teď tam nevím, jestli budeme úplně první, ale uvidíme. Teď tady vezmeme trochu území, snad mu to nebude vadit, ale nebude mu to vadit, já to úplně vidím. Tak si tady vezmeme jeho území. Ajajajaj. Tady se někdo napojil. Prosím, nezabíjej mě, nezabíjej mě. Prosím, jo. Tak, jo. Tak, snad je dost daleko. Tak, máme tohle. Ajajajajajaj. Už si nás všimnul. Tady ten zelený. A mě to jedno, vem si moje zabij mě, zabij mě, zabij mě. Zabij mě, zabij mě. Prosím, zabij ho, zabij ho, zabij ho, zabij ho, ne! No, nevadí. Tak jdeme ještě jednou, no. Víc druhá, noob. Tak, tady to vezmeme. Tak, to bude mít fakt hodně velký území. To bude dobrý. Snad budeme první, ale pochybuji, on bude mít pořád víc, myslím, ale uvidíme. On má 100, co on má víc než 100? Já nevím, kde je teď ta... Já to nevím, kde jsem. Aspoň budu bloudit. Tady myslím. Jo. Takže polovina je moje. Teď ten to nezabije snad. Tak, to je dobrý. Takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí. Jo. Takhle se mně to líbí, lidi. Už si to všimnu zelený. Nazdálek. Co? Jak to? Jak mě zabil? Můžeme ho zabít na zpátek? Nemůžem. A můžeme dát zabil? Tady ne, škoda. Tak jdeme, no. To čeho to nezabíjí? By měl být mrtvej. Kde je? On je mrtvej? On je fakt mrtvej? Jo, je mrtvej. Nemáme spin, škoda. To je noob. To je extra noob.
Edstva noob. Nazdávat. Neumřel se nějak zelenej. Co to tady je? Hustý. Já to, že už mám nějaký. To je jedno, ale hustý. Ještě tady ten štoda. Nevadí, no. On se nechce napojit, ten zelenej. No. Tak to bude dobrý. Protože jsem první. Takže tady si bez toho dělat nějaký obří území. Tak si tady uděláme obří území. Tak. Pořád jsem první. No, takže polovina toho ostrova bude moje, haha. Polovina, jako ne polovina, ale něco aspoň bude mít. Tak, a teď už mě nikdo neporazí. Nikdy. A už se to tam dělá, hej. Nikdo mě nemůže porazit. Nikdy. Mě nikdo neporazí. Když vidím, co mám. No. To je dobrý. Co je tady? Boosty? Stoupíme boosty. Už nemůžu utržet. Jsem rychlej teď. Tyjo, já jsem rychlej. Co? Teď jsem měl čelnej, ne? No, mám čelnej. To je divný, ale nechám to. Už to mám čelnej. Co to dělá? No to mi je vlastně stejně jedno. Co dělá? Nazdávek. Co udělá? Co by měla já to udělat vlastně? No to by musela zdrhat, ale já by se mi i tak zabil, protože on neměl to, jsem, chápete, ne? Neměla jsem na to chodit. No, tak. A 66 000. To jede. Extra rychle. Koupíme si boosty. Tak. Teď se tady vezmeme trochu územíčka. Tak. Tak. Tak jo, máme 68 000. Tak. Fuha, takže lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno. Napište do komentáře, co si o tom myslíte, dejte like a odběr a zatím čau.